TV. Dobré ráno, my jsme před chviličkou vstávali. Měli jsme docela takovou divokou noc, protože jsme se Zuzankou byli od 3:30 zhůru, vůbec nevím proč, Zuzi. Nějak prostě to nešlo, tak potom jsme usnuli asi až v 6:30 a vstávali jsme až teď a už je 9:30, takže rychle utíkáme na snídaně, protože snídaně do 10:30. A potom jedeme do Afrikária na zvířátka, takže my vás vezme sebou a je tam venku nádherný počasí. Zuzanky salátové okýnko. To bude? Tady. Zoo Wrocław. Protože máme málo plyšáků, tak ještě si Zuzanka dva přikoupila. Co se, jak se budou jmenovat? Nevím. A to není čimčál. To není. To je kakadu. A táto, ty už máš stupenky, jo? Jsi byl rychle. Ale Zuzi, oni jsou tady puštěný ovečky. No jsou. Pojď. Pojď. No, dobrý. Hele, a jde si mezi svý. A komu jde tě oslovy, jo? A oni jsou normálně ty ovečky, tady bude říkat. Ty jim to rozdělíš, jo? Je, ten má teďka seno.
Zuzanka tady nakrmí všechny zvířátka. Dobrý, já to si paletku. Paní kozo. Jožiši, to je plišák, negryzá. Tenhle má rád drbání, viď, asi. No. Tady to je kozel, že jo? Já mu nedal, jako dílko. Na? Na. Pojď. Počkej, ona vyběhne z toho stínu. Pojď sem, pojď. Pojď. Tak a neboj se, normální Zuzi, dej, jo. Pojď, na. Tam běž tím blíž. A ona si ode mě normálně vzala. Bacha na hobobky, jo. No, neboj se, neboj se, neboj se, neboj se, neboj se. Neboj se, oni... oni... No, vy jste pršky. Na. No. Ale jak jdou zpátky, ne? Když nedostanou jídlo. Na, pojď. Pojď. Dělej. No, tady týden, no. Tak, dobrý. Ahoj, my vás vítáme, je další den a včera jsme byli teda v zoo, potom jsme si dali gruzínskou večeři, byli jsme se večer ještě projít ve městě a dneska bychom se chtěli jít podívat k řece, protože tady protéká řeka Odra a chtěli bychom se jít podívat na Tumský most. Četla jsem recenze a někteří lidi tam píšou, že to tam je jako moc hezký a dokonce, že se jim to tam líbí než někde u Eiffelovky v Paříži, tak my jsme na to zvědaví, jdeme to taky zhodnotit. Je to most plný zámečků, chodí tam zamilovaný a dokonce jsem viděla na fotkách, že tam je hodně žádostí o ruku. My jsme taky zamilovaný, ne, Zuzi? Jo. Taky zamilovaný. Tata si není zamilovaný, teda. Já jsem si jak zakašlal. Tata se zakašlal. Zuzanka taky, tak... Tak jsem zamilovaná asi jenom já. A jo, jsem zamilovaný. Tak my jdeme na snídani. Zuzanka nám udělá zase ty vafličky výborný. Včera na snídani výborný vafličky. Výborný salát Zuzanka dělá. My jako užíváme si ty snídaně. My to máme rádi. A potom už teda půjdeme do města. Mě teda bolí nohy, protože včera jsme nachodili 8,5 kilometru. Ale dneska budeme chodit znova. Je tam krásný počasí, je tam sluníčko. Tak si taky užívejte jarní prázdniny a my vás samozřejmě na Tumský most dneska vezmeme sebou. Je tam toho víc v okolí, takže my to projdeme a budeme hledat trpaslíky. Vroclav, město trpaslíků a ostrovů, takže Zuzanka se fotí u každého trpaslíka, který ho tady najde. Zatím my jdeme na snídani. Jak ses dneska vyspala, Zuzi? Hezky. Hezky, do růžova, viď? Protože jsi spala skoro do 9 hodin. Jo, tak včera to bylo náročný. No, dneska to bude znova náročný, ale my se vždycky tak jako hezky uvolníme v tom bazénu a v té výřivce. Mají tady nádherný bazén, nádhernou výřivku a máme to jenom pro sebe. Já si myslím, že to je spíš takový business hotel pro ty businessmeny, takže ty moc jako do bazénu nechodí, moc dětí jsem tady neviděla. Takže o to líp, že my to tady máme pro sebe. Tak Zuzi, jdi na to. Plus G srdíčko. Oni přímo koukají, vyrábějí přímo, že tam jsou třeba jako vyrytí. Renia a to, tomu jsou 2022. Tak. Plus G 1.8.2022. No a tady máš se 2018. Věrku a Jeremy.
Jo? No. Tady máš přímo srdíčko, hele, ale máš to tady normálně laserem. No teď, hele, tady taky, Evelina. Koukni. Oh, Evelina, Kuba, Blanka. Ty říkáš, že se jí zasnoubějí. Půjdu. Hele, tady je nějaká Natálie. A Maja a Mirek. A tady je spytivej. Wow. Tady nějaký ultra giga starý. Zuzanku, už strašně bolí rožičky, zase 5 kilometrů jsme nachodili. Tak jdeme do Starbucksu, dáme si přestávku ve Starbucksu. Takže my už odjíždíme, Zuzanko, jaký to tady bylo? Dobrý. A jedeme ještě do nákupáku, tady je poblíž v Vroclavi takový velikánský. A pak už domů za pejskama, králičkama, babičkem, čimčou, pejsky musíme vyzvednout babičky. Tak ahoj, mějte se krásně! Moje radosti z Douglasu. Nebo ne liquid, to je powder eyeshadow, ale hustý. Tady to. Tady taková bahní maska. Hmm. To je radosti. A potom ještě tady 1, 2, 3. Když si koupíš 2 produkty, tak tady to dostaneš zdarma. Body wash. Tak, Florence máme, jak říkala Zuzanka, dokonce 3 produkty. A ještě si Zuzanka koupila v New Yorku 2 trička. Takže my jedeme.